Ahoj, vítejte u dnešního videa. V dnešním díle vám budu povídat o jedné doposud neobjasněné vraždě, ke které došlo v roce 1989 a opravdu, bohužel, do dnešního dne se ani neví, jak a proč oběť zemřela. Všechno začalo zmizením tehdy 17-leté Barbory Dymákové. Barbora byla velmi inteligentní a chytrá dívka, a jednoho červencového dne roku 1989 odešla z domova z Heřmanova městce a už se nevrátila domů. A bohužel zde nastala taková ta možná zlomová chyba v tom, že oficiální pátrání začalo až o půl roku později. Dívka zmizela v červenci, tedy v období prázdnin a rodiče si údajně zřejmě mysleli, že si prostě vyrazila třeba jenom někam s kamarády a podobně. Ale jak dny plynuly, tak už jejich obava narůstala a začali se o Barboru opravdu velmi obávat a obrátili se na svého známého, který byl v tu dobu policista a obrátili se na něj s tím, že tedy Barboru pohřešují. Tady tento známý policista tak měl nejprve tak nějak pátrat na, vl na vlastní pěst. On totiž dostal tip na jednoho fotografa, který Barboru před jejím zmizením fotil a tak ho hnedka napadlo, jestli s tím třeba něco nemá společného a nebo alespoň jestli něco o Barboře neví. Bohužel ale nic nezistil a nikdo opravdu o Barboře vůbec nic nevěděl. Bohužel velké pátrání se mělo rozjet až v momentě, kdy v lednu roku 1990 bylo nalezeno nedaleko obce Rváčov u Hlinska. Bylo nalezeno lidské tělo. Přesněji spíše os ostatky lidského těla. A objevil je zde traktorista ještě spolu s dalšími lidmi. Pravděpodobně to bylo při práci na poli. A později se potvrdilo, že se jedná o tělo Barbory. Ještě zmíním, že tady toto místo nálezu se nachází zhruba 35 km od místa bydliště Barbory, tedy od, od toho Hermanova městce. A byl to docela kus. Soudní lékař na místě uvedl, že tělo zde leží zhruba půl roku a bohužel díky tedy takto dlouhé době už na těle ani nebylo na první pohled absolutně poznat komu to tělo patří. A vlastně k odhalení totožnosti, tak vyšetřovatelé využili takzvanou super projekci, kdy vlastně dle tvaru lepky a fotografie porovnávali a potvrdili nakonec tedy, že se jedná o Barboru. Dále ještě také k odhalení totožnosti napomohly části oděvů, které se u těla našly a také Barbořiny šperky. Co bohužel nešlo zjistit, tak bylo to, zda místo nálezu bylo také místo činu. Ale bylo tedy jasné, že pachatel tady na tomto místě činu musel být, ať už tedy by ten čin provedl, anebo jsem tělo jenom uložil. Takže tělo tedy bylo, bylo, nalezeno, jak jsem řekla, v remísku nedaleko Rváčova Uhlinska. A přesněji to bylo místo v remísku, který je naproti kostela svatého Mikuláše, který stojí tak jakoby na samotě za tou obcí Rváčov, uprostřed polí. Jsou tam opravdu u toho kostelíku asi jenom čtyři chaloupky. A tak pátrání nejprve začalo přímo v blízkém Rváčově. Mimochodem jenom ještě taková vsuvka, kdo byste chtěli tip na výlet, tak ve Rváčově se nachází takzvaný dům oběšených panenek. Já vám semka vložím fotku. Um, je, to, je to takové jako docela strašidelné místo, si myslím. A pan majitel, prý tady z těchto panenek čerpá nějakou pozitivní energii. Prý jsou to pro něj taková média, skrz které tu energii čerpá. Takže to je nám taková vsuvka. Na mě to teda příliš pozitivně nepůsobí, ale nevím, nebyla jsem tam teda ale tak každý máme něco. Ale zpět k případu. Takže nejprve se začali vyslíchat obyvatelé z toho Rváčova a vyšetřovatelé se jich ptali, zda si nevšimli něčeho nebo někoho podezřelého. Ale bohužel nic zvláštního se nedozvěděli. Jako další takový záchytný bod, který vyšetřovatelé měli, tak byla jedna velmi důležitá stopa z místa činu, nebo tedy z místa nálezu. Tělo dívky totiž bylo vloženo do, vloženo do igelitu, který byl docela zachován a na něm dokonce byly vyraženy určitá, určitá, čísla. A tady ten igelit byl ve finále vlastně jediná taková větší stopa, kterou policie měla, a zjistili tedy, že se jedná o igelit, který v té době používala jistá elektrofirma z Hlinska. A dokonce se podařilo vypátrat i muže, který tady tento kus igelitu měl odřezávat o, z nějaké palety s materiálem. Ale bohužel tady tohle zjištění o, nic moc v ničem nepomohlo, protože igelit byl údajně odříznutý a byl odhozený a taky poté vlastně mohl kdokoliv vzít a použít. Navíc tady tento typ igelitu prý v té době používal prostě kde kdo, a to hlavně v tom okolí, takže zřejmě bylo jasné, že samotný igelit asi bohužel vrah neusvědčí. Vyšetřovatelé dále vyslíchali opravdu velké množství lidí. Jednoho podezřelého dokonce vzali i na detektor lži do Prahy. A opravdu to vyšetřování bylo velmi intenzivní. Ale i přesto, že měli i nějaké podezřelé, tak ve finále prostě proti ním nic neměli, protože žádné důkazy prostě nebyly. A oni vyšetřovatelé ani vlastně s jistotou nevěděli, jak vlastně ta dívka zemřela. Jisté tedy bylo, že si, že si dívka neublížila sama a že nedošlo ani k loupežnému činu, vzhledem k tomu, že u sebe měla ty šperky. A také bylo potvrzeno, že dívka určitě nebyla zastřelena a na jejím těle se nenašly ani žádné fraktury. Dokonce zde byla i varianta, že se nemuselo jednat přímo o vraždu, že se mohla stát třeba obětí nějaké dopravní nehody a vyník se těla takto zbavil. Takže nemuselo jít jako přímo o takovou tu úkladnou vraždu, ale jako s úplnou jistotou prostě nevěděl nikdo nic. Takže tady to vyšetřování bylo opravdu velmi složité a hlavně prostě ten čas, ta doba, která uplynula od doby zmizení, a vlastně stále ten čas běžel a běží, a o to víc to vyšetřování bylo určitě těžší a těžší. A až do dnešního dne, tedy opět, nebo tedy opět, do dnešního dne se stále žádná stopa nenašla. Poslední informace dostupná veřejnosti tak byla z roku 2002 kdy po odvysílání reportáže v pořadu na stopě, kde se tady tomuto případu věnovali, tak se ozval jeden muž z Liberce, který tvrdil, že dívku viděl a dokonce, že ji měl někam vést. V té době to bylo ještě pár let před promlčením, tady toho činu, takže věřím, že určitě světla nějaká naděje, že se k případu objevila nějaká nová stopa. Ale nakonec se ukázalo, že muž vezl úplně někoho jiného, takže opět bohužel nic a tento čin tedy stále zůstává nevyřešený. A bohužel, jak většina z nás ví, tak po 20 letech je čin vraždy promlčen, takže už i tento případ zřejmě zůstane bez potrestaného vyníka. Ale rozhodně to neznamená, že, že by vyšetřovatelé tady na tento čin zapomněli. To rozhodně ne. To se ani podle mě nedá, ale bohužel opravdu již několik let uh, nebylo a zřejmě stále není prostě čeho se chytit. Co se týče zhrnutí tady toho případu, tak zde už od začátku prostě vysí to, že to pátrání bylo spuštěno až tak pozdě. Já nechci nikoho soudit, to opravdu ne, ale jako mě osobně, kdyby se nevrátila holka do druhého dne domu, nebo co do druhého dne, prostě na nějakou, na nějakou určitou dobu, na kterou jsme se domluvili, tak jako já asi začnu panikařit okamžitě. A jako samozřejmě ta doba tehdy byla jiná nebyly mobily a ta komunikace prostě byla taková složitější. Taky jsem v tom výru stala, takže vím, o čem mluvím. Ale já i v této době uh, bych tomu asi dala maximálně den a to jako fakt maximálně a začala bych pátrat a volala bych policii. Ale jako, jak říkám, prosím vás, nechci, nechci nikoho soudit, rozhodně nic nedávejme za vinu uh, té rodině. Nebyli jsme u toho Nevíme, na čem byli domluveni, a podobně. Ale bohužel, opravdu ten čas hrál zřejmě velikou roli v tom, jak obtížné to vyšetřování bylo. A já, když jsem tady tento případ zpracovávala, tak opravdu mě v hlavě běžely takové všemožné scénáře, co se mohlo stát, a bylo toho opravdu dost. A věřím tomu, že to běželo, běželo hlavou i těm vyšetřovatelům. A nemít prostě fakt skoro nic, nemít opravdu žádnou jistotu, žádnou pořádnou stopu, tak to fakt asi muselo být hrozně, hrozně složité. Já si domnívám, že teďka už zbývá asi jenom ta možnost, že by se v pachatelovi třeba hnulo svědomí, pokud tedy s námi ještě na světě je a k tomu činu by se přiznal. A nebo třeba i po těch letech by si třeba někdo vzpomněl na něco, co by mohlo vést k, objasnění, k objasnění tady tomu tohodle případu. Rodina by si to podle mě určitě zasloužila, protože žít s tou nevědomostí to, to musí být strašné, i když samozřejmě další věc je ta, že i kdyby se přeci jen ten pachatel po tolika letech přiznal, tak vlastně on tedy nebude z ničeho obviněn. A zase zde bude ten pocit, že prostě to je ten člověk, který to udělal, ale vlastně čin už je promlčen a nic mu za to nehrozí. Takže je to hrozné prostě tak i tak. No, a za mě je to asi už vše tady k tomuto dílu. Uh, já jsem si vědoma, že tady tento případ bohužel nemá příliš těch jasných informací, jo, já vím, ale mě opravdu osobně tady tyto nevyjasněné případy zajímají. A já si vždycky tak říkám, že co kdyby třeba nějakou úplně čirou náhodou, se to dostalo k někomu, kdo třeba o tom něco ví a může pomoci a vlastně i kvůli té oběti, aby se prostě vědělo, co hrozného se stalo, že to bylo prostě strašně špatný a aby se vědělo, že se na tu oběť a na rodinu a vlastně na ten celý případ rozhodně nezapomnělo a třeba se někdy dozvíme, co se stalo. Takže já vám už moc děkuji za zhlédnutí. Pokud se vám video líbilo, tak mu dejte like a budu také moc ráda za odběr tohoto kanálu. No a mějte se krásně a ahoj.